čau to lidi, já vás vítám. Takže čau to lidi, já vás vítám u mého dalšího videa. A v dnešním videu tu bude Let's Play z Minecraft Pocket Edition 0.15.1. Je to moje první série a můj první Let's Play, takže pokud se vám bude líbit, když to takový opravím, bude v tom i intro, takže doufám, že se vám to bude líbit. Tak udělali jsme si už, tady jsem si napsal Let's Play, YouTube, hra na survival, nebudeme na kreativ. Je to nejnovější verze Minecraftu, takže je to lepší než počítačová prostě, protože tak, no. Počkejte lidičky, já si potřebuji změnit skin. No, takže dáme skiny. Já si dáme tohle. Tak. Dáme Let's Play. Ne, tam není jenom to. Tak. Takže hnedka, co tady máme, tak je bambus. Ne, to jde pryč, tak. Super, ticho. Nemo. Ne. Zbrolek dole, lidičky. Se určitě hodí i na papíry, tak se zaplatíte. Tak, díváme si, že to není nějaká vesnička. To vymazím. Já se obydlím někde tady, nebo tam se někdo obydlím a budeme lítat tady v vodě. Aha, já bych si chtěl to aby byl někdy ve studně draka, jak to je někde. Tak. Tak, nastykáme dřevo. Tak, nastavíme mu ještě takhle. Tak, teď už slyšíte i můj hlas, nebudete slyšet Minecraft, ale prostě i můj hlas. A tak, no. Nastykáme dřevo. Bude to normálně velká série, to bude věc, 2 roky a tak. Tady si bude ještě 16 Minecraft Edition a ještě jsem chtěl zrobit skin na show. Když dostanete na Google Play, napište svou. Tak bude tam skin, prostě tam bude napsané Roman Velké R. A Z. Takže můžete si dát na skin, budete v Minecraftu. Budeme hrát tady toho serveru. A tak dále, no. Doufám, že se vám tady ten let's play líbí. Já mám to poprvé, takže prostě tam byli dislike, takže to nemůžu. Prostě já mám to poprvé, zkouším to jenom. Tak, máme nějaké dřevo. Dřevo máme. A jdem ovečky. Tady takže super. A co najít nějaké prasy. A napište mi potom, jak můžu streamovat na Twitchi. Prostě jak streamovat na Twitchi. A jakože přes Android a jak mě budu streamovat na Twitch. Když si nic nesekám, tak ještě kouknu. Jako v ruscíně. Chceme zabíjet ovečky a já bych nám dali maso. Zasadka taky, ale to je jedno. Takže jdeme ještě natíž nějaké dříčko, protože už to na postel máme. A teď co asi budeme dělat, takže jsem se rozhodl, že prostě na a tak. Nějaký rozdaží, kultivovat kompač, to nestačí, nakupeme kámen. Musíme najít nějakou skálu, třeba uděláme si torčky.
děláme koupec, kde by mohli dělat jakože trouba nebo maso, železo, zlato, pěkné zelený. Potom v nějakých těch dílech bychom si měli postavit barák. No a potom jsme prostě šli dolů, začali bychom hledat dia, stavěli bychom nějaké ty kravinky, prostě sklad a cestičky a další věci. Tak. 27 a 7 bílých. Já pro tu krávu jdeme zabít krávičku. Já něco nám to dám. Aspoň to je jedno maso. Já to dám trochu nahlas, abyste taky něco slyšeli z toho Minecraftu. Tak to už je hodně, takže to taky už představím. Já to nechám. Jo. Tam je ovečka, tady je voda, takže tam se stavíme. Tak, líbí se mi v Minecraftu, protože můžete dlouho ty lodičky, teda lodě, tak mají ty pádla, ale normálně na počítačovém Minecraftu to vymění. A tady jsou doly. To je železo. Je super. Takže jdeme na ovečku. No, 5, 4 vlny, no 5 vln. A Rek asi přežijem ten první díl. Tak, jsem zpátky už. Tak, není to nebudu. Tak, zabijem. Tak. Dívejte, jáme. Omlouvám se, slepičko. Tak, co máme? Takže... Já si slyšíte... Teď asi hodně slyšíte, že? Takže já to přistavím. Přistavím trochu. Takhle to přistavím, doufám, že mi ho slyšíte. No prostě, aspoň, že mi teďka slyšíte, doufám. Tak. Minecrafting. Jo, ještě jsme neudělali více, že? Takže šup. Šup. Tak, vytvoříme crafting. Já bych vytvořil čestku. Teda postel, první postel. Dáme pryč, to si dáme. Tak. Přidáme postel. Nakopujeme kamení. Uděláme si torčky. A potom půjdeme do dolu. Počka, to děláme. Takže krumpáč. A můžeme jít kopat. Takže kopeme, bum, kopeme. Takže až budu mít nakopáno, tak se vám ozvu, takže zatím. Takže, mladičky jsem na zpátek, už jsem dokopal. Tady ještě trošku kopu, aby jsme toho měli víc. Ale už jsem právě dokopal, takže máme toho hodně, si myslím. Hala, uhlí. Takže super, máme tu i uhlí, takže to je docela dobrá jeskyně. Tak, tady dáme. Tak, tvoříme si krumpáč. Jdeme kopat. Nakopeme uhlí, první, to bude to nejlepší. Hej, musíš to dělat. To bylo auto. Jsem nakazený, tak. Tak. Breka byla tady je, nebyla z rype. Takže tak. Vytěžíme to uhlí docela hodně je. Takže nám to zbyde i na torčky. Nebo na torče, nebo jak se to říká. Další.
Já to dám víc nahlas, abyste taky slyšeli ten Minecraft. To už je moc. To se stmívá, jo? Je, tak už se stmívá, takže super, já se jdu podívat, kolik už je. Tak, slunko se stmívá, super. Nejhlavnější je, že už máme postel. Máme to ještě, jako raz. Jenom 2, to je škoda. Ale to nevadí. Aspoň, že máme aspoň 2 železa. Super, jdeme spát. Ještě nevím. Jo, teď. Je to takový větší let's play, protože já už taky natáčím ale a neprodážím chvilkové, takže když to je potom nuda. Tak jo. Jdeme natěžit další uhlí. Super, ale lidičky, teďka se uhlí docela hodí, protože máme maso. A nebíháme nic. Takže jsme aspoň našli dole. Tak. Tak. Máme torčky. A půjdeme svítit, no. Železo. Já tady docela hodně rozsvítím. A toho železa to je plno. Super, lidi, máme jí železo už. Budeme potřebovat na zbraně a na také věci. Tak. Tak, nakopeme. Máme už 3. level, takže super. Natáčíme 12 minut, tady to máte nahoře. Nemusím dělat. Zakopem to. Super. Takže pro dnešní let's play by to bylo všechno. Ještě vypálíme železo. Dáme k tomu nějaký uhlí. Takže pro dnešní díl to bylo všechno. Pokud se vám dnešní let's play líbil, určitě nezapomeňte dát like, koment, odběr. Já se s vámi pro dnešní díl loučím a těším se u příštího dílu Minecraftu, takže čau čau.